Dobré ráno, tak už jsme téměř zabalení a za chviličku vyrazíme do Akaby. Moře hezky za teploučkem. Tady ono se to nezdá, ta Petra je 1000 metrů nad mořem, takže jako těch 15 stupňů tu tak je teďko. Není to zrovna nejteplejš, ale člověk by neřekl, že je to tak vysoko. No a teď se podíváme, čím se v Jordánsku platí. Platí se jordánskými dinárama. Jedná se vlastně o čtvrtou nejtvrdší měnu na světě, co jsem se někde dočet. Jordánský dinár je cirka 33 korun a nějaký drobný. Mají papírový 50, 20, 10, 5 dinárovky a 1 dinárovky. Já teď mám jenom 50 a 10. S tím, že kovový jsme se setkali půl dinárem, ale nic jiného kovového jsme zatím neměli, protože většinou to necháme jako dýško a tak. Tohle je starší 50 dinárovka. Tady máme novou. Jsou docela hezký ty peníze. Docela moderní. Tady máme 10 dinárovku a další vám bohužel neukážu, možná až budeme mít nějaký drobný, ale teďko žádný drobný vlastně nemáme. Takže my si bereme kufry, jdeme do auta a vyrážíme. Tak hezký den zatím. Krátké a poslední rozloučení s Petrou. Tak jedeme si krásnou pouštní cestou, občas velbloud, občas nějaký jiný zvíře, ale teď bohužel zrovna nic. Dálnici mají ale krásnou, novou a opravdu hezká, docela to svišký. Zmí se tu teda jenom 110, ale oni jsou fakt magoři, jo. Jim je jedno, jestli je na dálnici nebo ne. Jdou si prostě takhle, my jsou schopni takhle mít auto. Ale tady je 80. Prostě jsou to tak napůl šílenci. Jordan style. Už jsme asi tak 15 km od Akaby. Krásná poušť. A ještě hezčí bordel. Úplně všude. Prasata. Občas na dálnici retardér, ale to je vždycky jen u měst, nebo u přechodu, nebo u přejezdu, protože oni se na dálnici mají místa na otáčení. Občas vám to někdo švihne v protisměru, kousek a tak. Takže sranda. Pak třeba přerušej dálnici, celnice, nebo já nevím, jestli celnice, ale policajky. Nás vlastně staví policajky téměř všude. Jenom se zeptají, kde jsme. Popřeju hezkou cestu a jedeme dál. Teďko ale po nás chtěli vidět papíry, ale taky jenom koukli na mezinárodní řidičák, který mám, a koukli na techničákou tu, a to bylo všechno. Pustili nás hned dál. Takže už jsme v Akabě, doprava docela zhoustlá, ale větší psina je, že nefunguje tady GPSka, jestli to ruší už Izraelci, protože jsme kousek od Eilatu, což je izraelský jakoby město a přístav u Rudého moře, tak... A jsme u moře, zaparkovali jsme auto asi tam, kde jsme chtěli, ale jako, co si budeme povídat, bez té GPSky tady ty uličky a tu ulici, je to fakt prdel, jednou jsme se museli vrátit, je to prostě znát, jako, že to tak je, že bez té navigace jsme vyřízený, naprosto. No ale dává to logiku, protože tohle z toho vpravo už je izraelský Eilat. Takhle naproti je Egypt.
A my vlastně jsme tady v Jordánsku, hle na tu vlajku. Taky vlaje krásně, jak zpomaleně, ze zpomaleného filmu. No, takže my se tu pokocháme, rozlídneme a projdeme si tady hrát a muzeum. Máme nějaký vstupný, tak to si projdeme a pak si najdeme nějaký ubytko. Jirka už otravuje s koupáním, ale toho čeká i zítra, takže uvidíme. Když jdem po pláži, tak nás hned odchytávají na glassboat, skla mají prej čistý a jako jdou s cenou opravdu hodně dolů. Vlastně chtějí 5 jordánských dinárů za projížku, jakoby. Takže opravdu levně využijeme, ale je vidět, že prostě nemají co dělat, nemají turisty, nemají co dělat a že je to prostě docela v pytli pro mě, no. Tak určitě podpoříme tím, že na logičku půjdeme. Ale jsme tady 10 minut v Akabě, takže tak, ještě ukážu, všude mají boxovací automaty, asi se dokazují, jaký jsou chlapáci. Takže tak, teď se jdeme kouknout takhle někde za mešitou, která by měla být už někde tady, tak má být nějaký trh, tak se tam jdeme podívat, aby jsme věděli, co nás čeká a prostě porozhlídli se tady po okolí. První jsme chtěli vidět moře, což jsme samozřejmě viděli. No a to je všechno zatím. Tak už jsme na místním trhu, projdeme si to a pokocháme se řekvičky. Mě nemají natáčení moc rágy, takže budu takhle jenom po prostředku a rybičky a vypnu to asi hodně brzo, protože nechci někým obtěžovat, když to nemají rádi. Pekárna. A je figely to, aby byli myslí muchy. Tak jsme viděli místní ovečku. Kořením. No a pak samozřejmě taky ještě normální Vietnamci. Street food v Akabě. Teda ne přímo street food, dobře, jsme v restauraci. Vypadá to luxusně, tak sorry a dobrou chuť. Šlapem si to zahradou k mešitě. Asi nejzelenější a nejhonosnější místo tady. Jsme chtěli do muzea a do pevnosti přístavní. Dostali jsme se jenom do přístavní pevnosti. Muzeum vypadá, že je zavřený, mají to tam zakrytý. On teda zase tak v dobrém stavu už není v tuhle chvíli. Ale mají tu nějakou výstavku obrazů. A je tu pěkný horko, takže bohužel muzeum asi nebude, pevnost je vlastně vstupný zdarma a tohle je vlastně všechno, co je, víc toho tady není. Tak my pomalu se sedneme do auta a pojedeme se najít ubytování. Koukali jsme kousek za Akabou, jsou prostě nějaký hotely u moře, takže se to hodíme jako tu klasickou dovolenou koupačku, zítra bude koupací den. Máme šnorchla, uvidíme, co tady je pod vodou. A máme tu muezzina.
se svoláváním k modlitbě se s váma zase rozloučím. Městský přístav. Koukám. Lodišky kvalitní, všechny stejné. Čoukočky, to se leze rovnou do popelnice. Pěkný. Košiška námořnická. Pojď mi, hop. Kašle na mě. Jako každá jiná kočka. No, tady vidíte. Akaba, trošku zeleně a izraelský ejlat. A vlastně, když projdeme ještě kousek, tak teďko už se koukáme do Egypta, do Taby. Tak jdeme se najít ubytování, měli bychom bydlet v hotelu Beduin Inn, ale ještě jsme to neplatili, jenom jsme koukali přes Booking. Jedeme se tam přímo zeptat na místo, jestli nám dají stejnou cenu, nebo jestli to máme udělat přes Booking. Je to z toho důvodu, že chtěli kartu a chceme to radši nejdřív vidět, kdyby to měl být nějaký humáč, ale vypadá to snad slibně, takže pohoda, aspoň nebudeme v centru, budeme mimo Akabu, ale mělo by to být kousíček od moře a hlavně lepší koupání. Tady městská pláž poměrně dlouhá, ale tady se spíš koukněte. Je to neuvěřitelné parkoviště a jsme tu jenom sami. Není tu jediný jiný auto, jsme tu jenom sami. Asi už je i pozdě na ně, ale hlavně přímo pod náma je to poměrně nový, jsou ještě rozestavěný, jakoby, že budou asi bystra a takové věci. Akorát, že bez lidí to asi ani nedostavějí. Tak, zatím to vypadá, že Beduin Inn je opravdu Beduin Inn. Panám tady pouští hudbu. My, no, zatím to vypadá trošku jako, necháme se ukázat pokoje, uvidíme. Nakonec jsme se ubytovali, stalo nás to 60 jodů, což je 1800 korun, 1900 korun, na dvě noci, dvě osoby se snídaní, no. Jediné, co prostě tak vyhazování toaleťáku do koše, takže taková ta klasika, asi to teče rovnou do moře. No, dvě oddělené postele. Jako co je zajímavější, nevypadá to teda nic moc, ale je to čistý, je to v pohodě. Zajímavější, že mám aspoň trochu výhled na moře. No, co se jako budem povídat, vlastně hned jak jsme přišli na pokoj, řekli jsme, že ho vemem, byli jsme z toho takový trochu rozpačitý, ale nejsou tam ručníky teda, bohužel. Ale jinak pán je hrozně příjemný, je raždý. Doufám, že to dojíte spisovatel. Ale tak ten nemůže do muslimské země, takže ten, co napsal satanskou Bibli, nemůže do muslimské země, byl zabili asi hned, ale příjemný pán, v závěru se nám to líbilo, takovej salámář, oni všude kouřejí, oni kouřejí na recepci, v restauraci jsme dneska viděli, že kouřejí. Takže nakonec jsme si pokoj nechali, vzali jsme si ho, máme to blízko k moři, tak se prostě jeden den budeme válet, koupat. Určitě vemu kameru do vody a koukneme se pod vodu. Uvidíme, jestli tady něco bude, nebo co bude muset udělat pro to, aby jsme něco viděli. Tak přeju hezký večer, dneska už se neozvu, už to asi bylo dost, možná ještě od večeře, ale uvidím co a jak. Takže asi se vlastně ještě ozvu, no. Tak zatím. Tak já se s váma dneska rovnou rozloučím, protože jsme se rozhodli, že se půjdeme spít na pláž mangovým a citronovo-mátovým džusem. A už tam kameru brát nebudu, co kdyby nás to nějakým způsobem upilo.
Takže si to hodíme na pohodu a hodíme se možná zítra na koupací mni, možná ho vynecháme. Vlastně nevynecháme, když si beru kameru pod vodu. Takže v pohodě. Takže dneska hezký večer a ahoj. Dobré ráno. Teď jdem se koupat. Máme brýle, snorchla a uvidíme. Vypadá to krásně, moc hezky, úplně jasno. Akorát jediný co, tak fouká vítr, ale pohoda. Pláž máme jenom pro sebe, podívejte. Viděli jsme tu za tu dobu tři místňáky a ty měli na sobě zimní bundy. Super, ale ne, moře je to hezký, myslím, že by se rybišky pochutaly. Dobré ráno, tak jsme sedli do auta a vyrážíme do Wadi Rum, máme tam i na 12, takže máme čas, ještě natankujeme, možná ještě někde se zastavíme a uvidíme, jak nám to pojede, ale tak nějak na pohodu, tam už máme sraz Alim, který nás veme do svého kempu. Mašinky v poušti. Vypadá to úžasně, co? Taky se mi to moc líbí. Koleje se vzadu zbíhají. Můžeme nahlídnout i do vláčku. Ono by to mělo něco jezdit pro turisty, mělo by to jezdit z téhle zastávky. Ale opravdu nevím, kdy a jak. A mělo by to být snad v rámci i Jordan Passu zadarmo.
ale ten písek je tady boží. Takže tady se budeme moct kouknout přímo do vláčku. Okýnkem tam dosáhneme. Vůbec nevím, co se mi povedlo natočit, protože to vlastně musím zvedat nahoru. Tady se můžeme kouknout. Jo, dřevěný lavice. O, dobrý. Průchod a na druhé straně taky dřevěný lavice. Vodu tu rozváží takovýhle závodňáci. Před námi jde followmák, tak ho followujem. Jedeme do kempu a pak nás čekají nějaký projížky. Tak jsme nasedli Kalimu do auta. Naše auto jsme nechali tady. A jedeme se prý ubytovat, prý nějaký lounge, což nevím, že máme v oběd, ale tak je to možný. A pojedeme na projížku do pouště. Teď otevře bránu tady, ty vole, já chcípnu, vole. Ne. Pojedeme dál asi. Jirka se nám trošku vyzibnil. Taky jsem si vzal Palestinu, kterou mám z Egypta, no tady jsou všichni červený, tak snad je to neuráží, ale svůj účel to splní, aspoň na držku uvázat se umím taky, ale to když tak až potom. Brány pouštní. Velbloud pouštní. Vítr pouštní. Taková roleta hezká. A za náma taky krásný. A za mnou dvakrát tak hezký. Tak jestli nás vocek neodveze, tak jsme úplně v prdeli. Tady máme náš stan, takže krátká roomtourka, předzahrádka. Vodu máme blízko. Už jsme si sem hodili věci, takže tamhle spí Jirka. Tady spím já, budu na ní hodnej. Zásuvku mám, důležitá věc. Elektrika funguje. Koupelna, nevím, jestli tady je světlo, asi tady. Koupelnička, větrání, pohoda. Vypadá to moc dobře. Není tu toaletní papír. Takže o ten se ještě řekneme, jo, a výhled. Výhled. No, tohle je celý kempík. Ještě tamhle jsou nějaký stany, restauračka. Dva Hiluxe, jeden mají na výšce prý s lidma, takže tři. Vypadá to takhle nádherně. Jo, a za náma ještě jeden tet. Beduínský tet. Tak ještě jednou hezky ze skínu. Ten nejvrchnější stan vlevo je náš. Po lehkém obědu vyrážíme na projížku. Doufám, že bude 7 pilířů moudrosti. Pro ten nejmoudřejší pilíř jsem já a hned po mně tady je pan zakuklenej. A jedem. Tady je tak neuvěřitelný ticho, to je úplně luxusní. Pak vám ho natočím. Je to ticho se zárukou.
získá ten, kdo přijde se. No, tak mlč, Pavle. Thank you, it's for me. Pojď sem ty, potvoro. Koukej. No, dej druhýmu. No, ty jsi krásnej. Má i zuby. Má. Halo, hodala, on mi kvůli na awad, kvůli tahy nebate kursé. Kvůli tahy nebate kursé. Teď bych to přeložil s tou zvinou, říkal něco, že Pavel je kretén a že mě stáhne o prachy. No, tak se jdem nechat stahovat dál. Lorenzo Rabie věděl, kudy běží zajíc. Máme trochu sešup. Do pouště jsou nejlepší sandále. Pravčická brána. Zastavili jsme se v beduínském stanu na kávičku. Za náma už maník mlátí hlavou vozem. Takže dáme tady kávičku a pojedeme dál. Jediný co, jako je tady hodně much, jako odporně hodně much, ale překvapivě jsou tady úplně všude kočky. I tady prostě v poušti nikde nic a kočky tady. Tady máme potvrzený dům, kde přispal Lorenzo Rabie. Akorát, že ta skála na něj už spadla. Tady si někdo fakt vyhrál. Asi relí za příplatek. Strom pouštní, jediný. Tak 2000 let staré obrázky velbloudů od nabatejců prý. Když já tamhle vidím napsáno iced coffee. Takže nic, myslel jsem, že pojedeme nahoru, ne, my se tam hezky dojdeme pěšky. Nevím, jestli se nemám zout, jestli by nebylo lepší být zutej. Ale to pak vyklepem. Tyhle takový malej kopeček a už mám docela dost. Velbloudí pouštní, kolik jich vůbec je? 2, 4, 6. Nevím, jestli jsou vůbec vidět na té kameře. Oni tak docela i jako splývají sokolem, takový velbloudí maskovaní. Tak se to dáme tady z kopečka. Už se nám tu vaří voda. Všude. Svítá. Teď jsme před západem slunce, na které jedeme, na místě, kde se točili Star Wars. Vezmeme to hezky s naším autem. I s Jirkou, který fotí z korby. A jako to osvětlení těch skal sluníčkem je prostě naprosto super. Stoupit, aby to měl. Kdybychom na závěr dnešního dne řekli, v závěru asi nic, jenomže to bylo naprosto super. Ještě teda bude večeře, ale vůbec netuším, jak to bude pokračovat, jestli ještě vemu kameru, nevemu, protože v celém kempu jsme dva stany snad jako jenom ubytovaný, tak uvidíme. Kdybychom se neviděli, tak dobrou noc a zase zítra.